Pěkné úterní odpoledne. I dnes jsme pro vás připravili nejnovější zprávy z Prahy a středních Čech. Dětská klinika fakultní nemocnice Motol dostala dnes velký dárek v podobě nových životně důležitých zdravotnických přístrojů. Stalo se tak díky občanskému sdružení Život dětem, které dnes slavnostně předalo v prostorách dializačního oddělení zařízení pomáhající nejen malým pacientům. Dnes darujeme jednak dialýzu, která je určena přímo tady pro dializační oddělení v hodnotě 698 tisíc korun. Dále gradientový termocyklér, ten je určen pro laboratoř autoimunitních onemocnění také ve fakultní nemocnici v Motol. Hodnota 119 tisíc korun a dále infuzní technika v hodnotě 73 tisíc korun, také do Motola, ale klinice dětské hematologie a onkologie. Koleje v metropoli jsou pro studenty neúnosně drahé. Ubytování v nich zdražilo a to se jim hrubě nelíbí. Loni platili studenti v průměru 1000 korun, letos je to dvojnásobek. Důvodem situace se stal nový způsob financování, který si studenti sami vydobili, ale po několika měsících se v něm objevují vážné trhliny. Například na Univerzitě Karlově, která si vytvořila vlastní kritéria, dostávají finanční příspěvek na bydlení i studující z Prahy. Mladí lidé tak koleje houfně opouštějí a raději volí priváty, které jim kromě soukromí poskytují i lepší bydlení. Na stálou situaci chtějí studenti řešit avizovanými protesty, které plánují na březen tohoto roku. Milovice na Nymbursku nutně potřebují novou školku pro 300 dětí. Rozpočet je 70 milionů korun, ale město od státu dostalo ze slíbených 50 milionů jen 15 a tak je další rekonstrukce domu v Topolové ulici na školku nejistá. Vše se musí vyřešit co nejrychleji a tak radní chtějí do Milovic pozvat ministra financí Sobotku, aby se sám na vlastní oči přesvědčil, že místa ve stávajících školkách nejsou a peníze na dokončení nové mateřinky jsou opravdu třeba. Rodiče musí tak v současnosti vozit děti do předškolních zařízení v Lysé nad Labem nebo dokonce až do Prahy. Pražské vánoční trhy na Staroměstském a Václavském náměstí se podle anonymního průzkumu líbily více než 4/5 návštěvníků. Nakupující nejvíce okouzlil strom a jeho výzdoba na Staroměstském náměstí a vánoční atmosféra, která tam panovala. Pochvalnou kritiku sklidilo i osvětlení trhů, betlém, ale i předvánoční doprovodné programy. Naopak lidé by příště rádi přivítali více ukázek dobových řemesel a věcí s nimi spojených. I zítřejší počasí by mělo zůstat optimistické. Den bude jasný až skoro jasný, zpočátku s nízkou oblačností. V noci teploty klesnou až k minus 12, přes den se vyšplhají na minus 3 až plus 1 stupeň Celsia. Rozptylové podmínky budou mírně nepříznivé. A to je ode mě pro dnešek všechno. Příjemný podvečer.